Nemůžeš si sednout. Už nejsi mých kroků. Co? To mě brání. Sedni si někam. Koláci horčičí, vánoční jehličí, zpátky si navratím, bez letních strání. Uhni, máš tlustý sklo. Co furt chodíš? Jak tulák láska? Přemýšlím. A hledá. Tak prosím tě, radši nepřemýšlej. Když slzy nocí probdělí, jeden... Nejsiš náhodou nervózní, že tu pořád ještě není Kateřina? Už tady měla dávno být. Tak se někdy zdržela, no. Měl bys jí chodit na nádraží naproti. Tam můžeš být nepříjemný na průvodčího. Ten je na to asi zvyklej. Proč to mám pořád odnášet já? Víš přece, že s ní jezdí Skutný hory ta Holečková. Vždycky kouká jak vyplašená slepice. Co má dělat, když jinak koukat neumí? Myslíš si, že neví, že Kateřina bydlí tady, když není na koleji? Tvoje logika mě deprimuje. O moji logiku se laskavě nestarej. Tady jde spíš o to, abys nebyl nervózní. Já jsem náhodou úplně klidnej. Poreď bys nebyl klidnej, když už je Kateřina tady. Ukaž, já ti s tím pomůžu. Co? Něco, co? Nic. Ne. Máš těžký, kluce? Ahoj. Ahoj. Prosím tě, nechkáču aspoň vydechnout. Žárlivost není dobrá vlastnost, Zbyňku. Ale nekecej, připrav si úkoly, já tě to zkontroluju. Pojď, Káča. Kdy máš králíka? Králíci nejsou. Je sucho a není jetel. No počkej, jak to, že není jetel i sucho? Akorát prší. Maminka řekla, že je sucho a není jetel. Když maminka řekne, že je sucho a není jetel, tak je sucho a není jetel. No ale souhlasíš se mnou, že je furt prší? Kačko, dáme si kanastu. Kolik je hodin? Půl devátý. A co jsem ti řekl? No tak sypej. Tak mám si podat písemnou žádost, nebo co? Kde jsi byla? Mělo to zpoždění. Jsem tě, já tady strachy lezu pozdě a ty... Co jste dělali celou neděli? Znáš to, kino, televize, kanasta. A na čem jste byli v kině? Ty Káčo, co je s tebou? Zase ta Holečková měla nějaký pitomý hlody, ne? Holečková vůbec nejela. No, tak něco doma? Co? Ale neříkej, že nic, když se na tebe podívám a vidím. No co bylo doma? Máma byla v Praze. Aj, aj.
Mecenátě. Několikrát volala na kolej. No, tak to se snad dá něco vymyslet, ne? Třeba univerzitní knihovna, ne? Tam se studuje do 22, nebo taky chodíš do divadla. Hmm. Jenomže ona pak potkala Holečkovou a ta ji vyklopila, že tam vůbec nebyla. Tak přece jenom ta Holečková. To je přece taková... Já se musím od vás zítra odstěhovat. Co je? A co by bylo? Prosím tě, vypadni, nech nás aspoň chvilku o samotě. Buď tak laskava, ano. To nemyslíš vážně? Já ne, ale máma. No, já chci, abys tady zůstala. Alenka tě má ráda. Já vůbec nevím, co mám dělat. No. Já to určitě poslouchá. Určitý míry jsem na tátovi a mámě závislá. Já vím. Pochop, že to mámu naštvalo. Když se každou neděli peče s králíkem, já ji vypravuju, jak jsme ho s holkama na koleji zblajzli. A já na králíka kašlu. Já stojím o tebe. Teda já se divím, že ty schody v metru ještě jezdějí. No, to snad nemyslíš vážně toho. Nekejvej tou hlavou. Víš co, nech toho. Počkej, co blbneš? Co blbneš? Podívej, tady máš chybu, tady máš chybu. Takhle mě můžeš maximálně pomoct ke kouli z matiky. Ale ne k vyznamenání. Podepiš to. Je to v pohodě, kontrolovala jsem si to s Benešovou. No, jen aby. Kde to píšeš? Tady. Ještě mě sekíruj, ty. Tolik vadilo, že Kateřina nepřivezla králíka. Ty jsi poslouchala za dveřma? No dovol. Samozřejmě, že jsem poslouchala. Já dobře vím, že králíky nemáš rád. Že tě do nich musím nutit. A najednou Kateřina nepřiveze králíka a ty jsi s tou celý vedle sebe. Prosím tě, nekřič. Že nepřivezla králíka může maximálně vadit mě, protože budu muset schánět maso. Tak o co ti teda jde? O princip. Vždyť ty její rodiče mají pravdu. Buď tak laskavá, starej se sama o sebe, ano? Já se o sebe postarám. Ale ty ne. Až do něčeho vletíš, tak mě to budeš potom vyčítat. Ona je toho Šánku taky moje věc, víš? Představ si, kdybych bydlela na koleji, ty za mnou přijela, já tam nebyla. A pak bys zjistil, že bydlím u nějakého kluka. Tebe by nezajímalo, co to je za kluka? Jenom, že Kateřina není žádná malá holka. Jo, vy jste oba takový dospělý. A chytrý. No já po tobě skočím, ty. Napřed jste to zkoušeli na mě, že je to podnájemnice. A to prasklo. Teď to prasklo i u ní doma. Teď si spočítej, jak tady Kateřina dlouho bydlí. Já se divím, že to neprasklo dřív. Co mám dělat, no? Teď se mě ptáš. Prostě se sebereme, zajedeme do Kutné Hory za jejíma rodičema
A to by v tom byl čert, aby jsme to nedali dohromady. Co se bereme, zajedeme jako s tebou? No, to bych to chyt. No, to jsme to spolu dopracovali. Ty se za mě nakonec ještě stydíš, ne? Tak, tady je pivínko. Tak co, tati? Co je novýho? Ale ani se neptej. Nestojí to za nic. Minulej týden mě vykáceli tři švestky. A kolik jich tam teď máš? No, 792 tam a 789 zpátky, no. Takže ti tam tři chybějí, viď? No, přesně tak. Každý den okolo nich jezdím a teď mě je vykácej. No, nemůžeš třeba změnit trať? No, prosím tě, co tě to napadlo? No já, jenom že jsem minulej týden dělala zkoušky z psychologie, tak třeba by ti to pomohlo. A za kolik? No za jedna přece. No proto, ale trať měnit nebudu. Začal jsem na ní jezdit, když ti byl rok. Znám na ní každý strom, každou větev. A každou švestku, víte? Hned to bude. Pojď, Kaťo. Tak. Máte rád švestky? No tak. No, vepřo knedlo radši, co? Já taky. Tak, hele. Jo, říkáte si, s Kačkou taky, hele, ty, pojď sem a tak. To víte, no, tak. Tak, hele, Zbyňku, pojď sem. Já jsem Pepa. Ahoj. Promiň. Prosím, pojďte, než nám to vystydne. Tak. Tatínku, vem si to pivo, prosím tě. Prosím, posaďte se. Ano. Ale a jdeme na to. Ty můžeš chvilku počkat, tak. A jo, promiň. Malý momentíček. Prosím. Dovolíš. Tak. Tak. Jo, se to sem no. Vejde. Tak. Tak. Prosím. No. Tak, jen si ber, Zbyňku. Kolik sníš? No, děkuji. No. Já nejím moc, pane Bříza, to já jen tak trošku víte. Pepo. Jen si berte, berte, jestli vám to bude chutnat. No. Pepo, no. Tak. Tatínku, to máš málo. Co říkáte, Pepo? No ovšem, hele, ty mi, Pepo, nebudeš říkat. To je pro tebe, tatínek. Ano, já to je pro tebe, tatínek. Ještě ti pořád není tolik, abych neodepnul pásek, Kačko. Tolik mi už asi v životě nebude, tatí. Jo, to máš teda pravdu. Tak trošku zelíčka. Máte dost, nechcete přidat? Já děkuji. Omastěte si to, prosím vás, ano, buďte tak hodný, vemte si to tam takhle. Tak. Bude lepší. Knedlíčky od naší odisíče. Maminky. Prosím, omasti to taťkovi, prosím tě, Kačko, buď tak hodná. Tu už jsem to tak pobrindal, to jsem celé. To nevadí. Trošku mi tam dej. To je dobrý, děkuji, stačí, stačí, to je skleróza. Mami, dovolíš? Tak. Děkuji. Děkuji, stačí, stačí, stačí. No jo, tak. Tak. No. No jo, už to bude. Mami. Tatínku. Počkej. No. Dobrou chuť, děti. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Tak dobrou chuť. Nápodobně. Děkuji. No, teď půjdi do toho. Knedlíčky, kreonky. Zbyňku, tak co? To je něco jiného, než když vařím já, viď? Neponižuj se, učenej z nebe nespál. Helena taky neuměla vařit. Když jsme se vzali a podívej se dneska. No, ale článek do novin nesvede, kdyby si rozkrájela na nudle. To má Kateřina po mně. Sloh jsem jíval vždycky za jedno. Dovolíš? Pane Bříza, můžu ještě? To chce pozemlit. Jaký pane Bříza, Pepo. Pepo, dáš si ještě? To víte, jo. Šup tam s tím. Šup do lochu. No a jes, prosím tě. Tu máš. Pepo, prosím tě. No jak k jídlu, tak k dílu. Víš mu chutná. Chutná ti, co? Tak jen si dej.
Jo, vidíš? Mráčková se po tobě ptala, jak přijde do samoobsluhy rovnou ke mně a co pro je novýho v Praze. Nemusíš mi něco říct? Já nevím. Zbyňku, co je novýho v Praze? Co je novýho? Jo, co je novýho v Praze? Aha. No. Prý zase budou rekonstruovat Vinohradskou třídu. Vinohradská, která to je? Od muzea nahoru. Bývalá pošovka, no, už vím. Plzeňská, ta už je v rekonstrukci, ta bude trvat 5 let. Víte, která to je, ta jak od Anděla do Motola? Jo, ke krematoriu. No, až bude hotová, tak to bude jako jednosměrka výpadovka na Plzeň. Aha. A metro? Co metro? Metro to... Zase má v příštím roce jet nová trasa. No, prosím, to bylo pořád řeči, že Praha je na písku, že nemůže mít metro, a to vy nemůžete pamatovat. A dneska? Vy taky něco děláte na metru, víte, pane Kučera? V konstrukci, ano. A co tam konstruujete? Já dělám na pohyblivých schodech. Mami, on je ale maluje. Rozumíš, kreslí ty schody. Ne, že by za jízdy na nich něco dělal. Kočo, ty jsi dí. Kolik vám za to platí? Mami, 2500 hrubýho. Já jsem ti říkala, že si ta šilhava, ano, že si vymýšlí. A ty jsi mě to nechtěl věřit. Jejich Miloš, víš ten, který, že jo? No, tak ten prej nastoupil v Praze v nějakým výzkumáku nebo co. A dostal rovnou 3000. Maminko. A to tam musíte být celý den? Jo, to někdy. Mám tolik práce, že si to musím vzít i domů. To víte, někdy je fofer. Jo, to já znám taky. To je dneska všude. Já jsem si dřív taky třeba v poledne odskočila domů, uměla jsem si nádobí nebo něco takového a dneska? Pracovní doba, nepracovní doba, v krámě jsou lidi furt. Dneska se neurvu. Prosím tě, no já se urvu. Počkej, už se vidím, jak si dneska po obědě střínu šlofíka pod Švéskou. Je v Praze fialový mlíko? Já myslím, že jo. Proč by nemělo být? No, že je zdravý. Prý máte fialový mlíko. Nějaký zlepšení na těch eskalátorech. Už prý se teď vyrovnají světovým parametrům. Je to fakt? Jak to víte? Táta čte všechny noviny, víš? No, jen počkej, až ty napíšeš první článek do novin, tak si ho přečtu 3x. Ale běda, jestli se mi nebude líbit. Sec mazec! Ty jsi nám neřekla, že má knír. Taky jsem mami neřekla, že má 2,40 nohu. No to není důležitý, ale ten knír. No a co? Co? Teď vypadá jak falešný hráč. Nechal si ho narůst kvůli mně, protože mně se to líbí. Chodíš s ním ty, ne já. No právě. Jak to se mnou mluvíš? To už nemůžu říct ani vlastní názor. Vidíš, to je to sahara v krku. Domácí slivovička, jedna radost. 75. Tomu se snad rovnou podává slepecká hůlnek. Já to znáte, to znáš teda, Pepo. No proto. Jak je to, jak se ty dva sejdou po ránu, jo, a pijou no. Naturák a ten jeden povídá. Pepiku, nalejvej, už se stmívá. Tak, šup tam s ní, do druhé nohy. Ta píše, co? A je tam zazděna. Pojď. Na to nejsem zvyklý. Pojď se na něco podívat. Že on pije. Zbyněk? No kdo jiný? Doma ne. To bude asi tatínkovo práce. Tatínek se v životě nenapil. Když si to myslíš. Tatínek má k pití odpor. Protože já mám odpor ke chlapovi, který by pil. Mami, a co když má k tomu dneska nějaký důvod? Thank you.
Pojď sem. Tohle je můj nejlepší samec. Jmenuje se Pepa. To bys mu řekl, no pojď se, no ukáž se, no. Ukáž. Pepo, no, ale podívej se. No, Pepo, lidi. Ukáž, ty si kus. Najdá. Chci se tě něco zeptat. No, no, tu máš čeno. Musíš mi ale odpovědět jako chlap chlapovi. Bez ohledu na to, že jsem táta holky, se kterou chodíš. No víš, Kateřina je moje jediné dítě. Chci, abys mi řekl pravdu. Ať je taková nebo maková. Máš ji rád, Kateřinu? Mám. Dobře. To je všecko. Rozumíš králíkům? Ale na rovinu. Ale vůbec ne. A jo, to je fakt. Člověk nemůže rozumět všemu. Jo, jsem vždycky zdrhnu, když je toho na mě moc. A viď? Helena, no jo. Ty jsi moje Helena, pojď sem, pojď. Já mám lidi rád, ale když je máš pořád okolo sebe, tak je jich někdy až moc. Nastupujou, vystupujou. Říkaj, kam to bude, cvakám lístky a pak ještě volant. Jo, to je Jiřina. Jiřina. A tady je Fanda nahoře. Maruši. A tam vzadu bude možná někdy Zbyněk. A podle čeho jim ty jména vybíráte? A když jsem začal jezdit s autobusem, tak jsem si všiml, že každý člověk je podobný nějakýmu zvířeti. Ten bobrovi, tam ten zas medvědovi. Jo, to no, mi nikdy nenapadlo. No, tak jsem jim začal dávat křestní jména svých známek, ale tak, aby to mělo nějakou vazbu. Panouši, Pando, Pando. Máš Pando. Rád děti? Č, č, č. Děti mám. Jenže vychovávat je, to není žádná legrace. Hm, to mě budete vyprávět. Já v tom mám trochu praxi, víte. Pepo! No jo, no a takhle je to vždycky. Už jdu, maminko. Dopak je. No, Jiřinko, vidíš, to je, viď? Já je bajsta. No, počkej, asi ne všecko. A krej jste Pepa, no, Pepo. Pepiku, Pepiku, pojď sem. Na, hele, Pepo, nestyď se, no. Č, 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 č. Na, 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 na. Pepiku. No, puta, puta, jak se na to je? Pepiku, č, č. No, otoč se ty. Počkej, hele, na. Č, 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 č. Na, č, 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 č. Na, č, č, č. No, č, č. Proč na něj šišláš? Jako na bloka. Co? No jak se dělá na králíky? Pepo, Pepo, pozor, ať ti nevyskočí. Jo. Pepo. Ukáž, jak se to dělá. Co se dělá krásně na králíky? Králík domácí. Králík domácí vznikl s domácněním králíka divokého. To pravděpodobně v jeho západní Evropě. Někdy na začátku našeho letopočtu. Odtud se od 12. století šíří do celé Evropy. První záznamy o chovu králíka domácího v Čechách pocházejí z 15. a 16. století. To ale nemáš ze sebe, viď? Dovol. Jsi někde vyčetla, viď? Ale Hrgo, ty jsi čuně, to je strašný. Pepo! No, ježiš. To u nás nebudeš mít jednoduchý, Veňku. Proč? Protože vypadáš jako falešný hráč. Jo. Hm? To říká Pepa, ne? Mhm. Máma. Je. Yeah. Zbyňku, co tady blbneš? Zrcadlo, zrcadlo, řekni, kdo je v téhle zemi nejmužnější. Páčkej, Meruš. Jsi mužný a krásný, jsi.
Ale ten Juraj Kukura. Joj, joj, joj. Ty jsi Kukuru, kuku. No tak mi řekni, prosím tě, proč ta máma říkala, že vypadám jak falešný hráč, no? Protože tak vypadáš. Musíš brát naši mámu takovou, jaká je. Mě bylo taky strašně trapný, jak se tě vyptávala. Ale ona je moc hodná, víš? Já proti nic nemám. To víš, třeba má strach, abys nenalítla, no. Nalítla jsem. A tvrdě. Jo, Káčo, hele, já jsem sehnal tvrdý Sparty, chceš? Jo, ale tady ne, tady by načichli záclony. No, tak půjdem někam, ne? V tomhle tom je těžký někomu radit, Helenko. Na to pak něco zakazovat. Ale nějaký stanovisko k tomu zaujmout musíme. Vždycky jsem si říkal, že si jednou přivede domů kače na kulkonu. Teď tady je. No vidletý u něj rozhodně nechat nemůžeme. No, to máš taky těžký. No jen si vzpomeň na nás. Uhlídal tě tvůj táta, neuhlídal. No a to byl nějaký machr v tomhle směru. Mě spíš mrzí, že holka nepřišla a neřekla takhle a takhle. S některýma věcma se těžko leze ven. Tak co budeme dělat? Já bych to nechal, jak to je. Když jí to budeme zakazovat, tak bude chodit za ní na kolej von. A co když? No tak to zas ne. No? A před musí doštudovat. No vidíš to, ale stát se to může. No jo. Tak mi napadá, jak muselo být tvýmu tátovi, když se to rozvěděl. Aj ty, co? Táta. Táta přišel z hospody až druhý den, ale máma proplakala celou noc, že jsem si zkazila život. Fakt? To jsme nikdy neřekla. O některých věcech ženská nemluví. A fakt si myslíš, že jsi se mnou zkazila život? Ne. To ale počkat jsme mohli. No, začali jsme brzo, skončili jsme brzo. A když se to vezme kolem dokola, no tak důležitý je, že se mají rádi. Rádi, to není všechno. No jo. Víš, já jsem ho v kůlně naťuk. Já myslím, že to bude hodnej kluk. Ale jo, no to taky proti němu nic nemám. Nakonec jsme ho viděli než hodinu. No taky s ním nebudeme. Ostatně tvůj táta neměl na to rozhodování ani tu hodinu, co? No jo. Ani minutu. To je fakt. Mají kde bydlet? Mají. Dej jim to spolu. A když jim to půjde takhle dál, tak pochopěj, že bez tebe nemůžou být. A když ne, no tak jim to chcípne na skrčeninu, no. Slyš. Super. A jak to vlastně, že on má být? No vidíš. To mě nenapadlo. Vidíš to. Večer. Dobrý večer. Bydlej tady, prosím vás, v Břízovi? Ano. A je tady Zbyněk s Kateřinou, jo? Ale už spí. To nevadí, můžu dál? No já totiž patřím k ním. A co vy s nima máte společného? Jo, no Zbyněk. Zbyněk je něco jako můj otec. To tu strašíš? Jen pojď, tatínku, pojď. Jen pojď dál, pojď, máme návštěvu. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem Alenka Kučerová. Aha. Přesně takhle jsem si vás představovala. Kateřina mě o vás hodně vyprávěla.
ten tvůj táta je docela fajn chlap, fakt. Je? Já ho mám nejradši, když říká, že odepne pásek a že mi nařeže. On se mě totiž v životě ani nedot. Já už jsem se tě bál. Máma ta jo, ta mě mlátila, ta mě řezala. Táta nikdy. To jsi mě připomněl, jak se u nás jednou dělali merunkový povidla a já jsem vrazila do stolu. A strhla jsem ten 10-litrovej hrnec na takovýho malýho kluka od sousedu, ještě že byli vlažní. A on se ten hrnec tomu chlapečkovi narazil na hlavu. A měl ty povidla úplně všude. Táta si mě vzal vedle do pokoje a říkal, teď řvi. Tak já jsem ji ječela a dělali jsme jako, že mě řeže a on se mě ani nedotkl. Poslední plzeňský. To říká před chvilkou. Říká pořád. Pane Škrabánek, že se nestydíš, normálně zbůráš 10 a teď se budeš dělat. Já už tak. Kdyby se radši podívala na futro, je celý počmáraný. Táta to za tebe minulej týden zatáhl. Dáš si taky, Beďo? Jasně, pane Škrabánek. Poslední plzeňský. Páni! A pocit, ten je dobrý, ten je jak vystřížený z nějakého filmu. To je náš soused. Bydlí v tom domku vlevo. Tak, hlavně zdraví. Hlavně zdraví, Beňo. Hlavně zdraví. Co je tohle za fešáka? To je soused od naproti. Padlo mě, co asi dělá Alena, víš? Co by? Kouká na televizi. Měli jsme ji vzít sebou. Ale Zbyňku, teď už je to velká holka. To je, no. Ještě nikdy jsem ji nenechal v neděli samotnou. Tady někde telefon. Ty se z ní jednou zblázni. Nechceš si jít zavrtět? Maminka má teda sice jako závodní uzeráček, ale toho se dneska nosí. Co to máš pořád s tou ručičkou? Co je? Mně se nelíbí můj řetízek. Líbí, moc, ale je velká škoda, že na něm nemáš 3 B. No to teda nevím, proč 3. Blbej Bedřich Baláb. Skóruješ. Pán se šel od ta domů, jestli tady smí ještě chvilku zůstat, ne? Šel. Tak co, Beňo? Už je zase ruka v rukávě. Jasně, pane Škrabáne. Hned si dám na vás frťana. Stejně je to poslední, v lázních mi to zaraze. No jo, tak mě omázněte na futro. Jdete do lázní, pane Škrabáne. Už zítra. Mám spakováno. Hele, co je to za hejla tamte? No, on tady opravuje přízovej televizi, tak jsme ho vzali sebou. Fajn, furt ti to neprývá. Nikdo to tam nebere. Poslyš, ty jsi říkala, že nemáte maminku. Jak tomu mám rozumět? Nezlobte se. Já o tom nerada mluvím. Takže ty jsi se Zbyňkem úplně sama? Jo.
Někdy dávno mě to bylo líto, když se holky ve škole vytahovaly, jakou mají mámu. Ale dneska... Co, mám Zbyňka, to mě stačí. Kolik je Zbyňkovi let? Někdy mám pocit, že už 50. Starat se o chlapa není žádná legrace, to nakonec nejvíc znáte sama určitě. Třeba jak on se slíká. No to si nikdo nedovede představit, fakt. Přijdu domů, jo, otevřu dveře, boty. Pokus dál taška. Kalhoty přes křeslo, košile na zemi, ponožky, na klice od pokoje kravata a na konci toho všeho Zbyněk. No ale když mu začnu nadávat, tak mě ještě prostě s andělským obličejem řekne, že mu bylo takový vedro, že už nemohl dojít. No, to je hrozný. To mě něco připomíná, viď, taťko? No já. A nebo s ponožkama. To možná taky budete znát. Veme si ponožky a když jsou špinavý, tak je strčí do skříně. Uh-huh. Jenomže když už žádný čistý nemá, tak si z té skříně vybere ty nejčistší. No to já dělal taky, jo. Po kapesníkách ani nemluvím. A to samý s nádobím. Jsem byla u tety v Bukovanech týden a když jsem přijela zpátky, tak jsem měla nádobí plnou vanu. Aby se to odmočilo, tak na to natočil vodu. Chytráček. To nám taky něco připomíná, víte, tatínku. No, to dělá každý chlap. Ale vůbec nejhorší to je s jídlem. To je furt nakupovat, tahat tašky a vařit. Jo, to je hrůza. Pořád do kolečka. No, právě. Ale... Stejně je Zbyněk fajn. No ne. Co mu říkáte? No to je těžký, protože my ho tak neznáme dohromady, že jo? Tak jsme ho dneska viděli poprvé teprve. To... No ale stejně si už o něm musíte něco... No jo, to... To ne, myslím, že vypadá docela jako hodnej člověk, viď? No to bych řekla. Zbyněk je náhodou nejlepší mužský na světě. Fakt. Mhm. A ty, co? Co ty chceš dělat? Čím chceš být? No, původně jsem chtěla jít na strojařinu, udělat si průmyslovku jako Zbyněk, ale teďka už se mě to nějak nezdá. Já. Proč? Průmyslovka to není špatná věc. No pro holku. To ne, já vím, ale já bych teď chtěla spíš jít na vejšku. Aha. Poslední dobou jsem úplně posedla dějákem. Než jsem sem přijela, jo, tak jsem si přečetla všecko o Kutný hoře. Fakt. No, ale vysoká škola, to je veliká dřina. Ale zmáklí jiný zmáknují taky, ne? No jo. Ale bude to pěkný fofr. Kdy, proč? No až si Kateřina veme Zbyňka a budou mít rodinu. Kdo se tam psou, pak všichni zblázníme. No počkej, napřed musí doštudovat, ne? Ale to doštuduje, to se nebojte, já jí třeba budu jezdit s kočárem, nebo já nevím, aby toho neměla tolik. Ale bylo by lepší, kdyby měli kluka. Proč? No, protože holky to mají na světě těžký. Ale už se těším, až budu chodit do tanečních, jak budou všichni koukat, jakou mám mladou mámu. To se těším. A kolik jí je? Přeci, co pak nevíte, kolik je Kateřině? No, jo. To není tvoje máma ještě. No ale bude se mnou chodit do tanečních, ne? No jo. No tak já myslím, že... Se vezmou. No proč by se nevzali? Já myslím, že bychom si snad měli jít lehnout, ne? No. Ustelem ti nahoře. Tváří se jako nevyňátko a nakonec má takhle velikou dceru. No co mlčíš? No co mám dělat? No, co? Měl bys k tomu zaujmout stanovisko? No proč, prosím tě, to teď v noci zaujmu? No to chceš, abych šel vzbudit Kateřinu. Ale co, Ráno nám to vysvětlí. Co by nám, prosím tě, vysvětlovala? Já bych strašně nerada, aby dopadla jako Škrabánek. A proč, prosím tě? Co pak ty to už nevíš? Škrabánek si přece taky vzal ženskou s dvouma dětma. Vychoval je, celý život se o ně staral, nakonec se vrátila k její k tátovi. A Škrabánka společně o všecko obrali.
Tak zlý to snad nebude. Zdraví jim obětoval, teď aby každý rok jezdil do lázní s ledvinama. No, chlastal vody jak živa. Aleno, a prosím tě, co tady děláš? Mě bylo samotné doma smutno. To neblázni, jak jsi se sem dostala? Stopem. Ne, myslím sem dovnitř. No dveřma. Jsme se přece domluvili, že... Já vím, že budu doma hezky čekat, než se vrátíte. No a, no a co, úkoly máš hotový? Budeš se divit, ale mám. Proč si holíš ten knír? No, co bych si neholil kníry, je můj, ne? Tak dneska taky nosí kníry každý blbec. Nahodou to by to docela slušelo. No, jak vůbec víš, že spím tady v tom pokoji? No, slyšela jsem, jak se sloučil s Kateřinou. Že vypadáš jak kašpar. Hele, nech si to nebo tě jednu střihnu, ty. Co jsem sedni si. No, hele, poslouchej. Já ti něco řeknu, podívej se, tak tady. Tady se vezeš do postele, vyspíš se, rozumíš? No a ráno tak hezky opatrně, jako jsi se tady zjevila, tak zase opatrně zmizíš, jasný. Jenomže to už nepůjde, Zbyňku. Jaký pak nepůjde? Přišla mě otevřít Kateřinina maminka. Cože? No. A pak... Já už spím tady vedle. Pane bože, co... Hele. Ty, Zbyňku, pojď sem. Co? Douf! Herděk, filek! Nerozdříp jsem si kalhoty. Ne. Co? Uvědomuješ ty si vůbec závažnost situace, do jaké jsi dostal? Co to máš, prosím tě, jakou závažnost, no? Ale ne. Víš, proč tě sem pozvali? Protože tě chtějí vidět. Rozumíš? Chtějí vědět, jestli jsi ten správný partner pro jejich dceru. Zkrátka dobře, připadáš v úvahu, že by ses měl oženit s Kateřinou. Ale co ty se do toho, prosím tě... Počkej. Ptali se tě, co děláš, kde děláš, kolik vyděláváš a tak? To víš, že se mě ptali. No, tak to vidíš. Vůbec, co tě to napadlo? Proč jsem vlastně jezdila? Když si Pavláskovi kupovali nový auto, tak se na něj šli podívat celá rodina. Protože víc lidí víc vidí. A taky se jim to vyplatilo. A co pak já kupuju nějaký auto? No, o to je to horší. Auto je kus plechu a když se ti nebude zamlouvat, tak se ho můžeš vždycky nějak zbavit. Ale manželky, ty se tak lehko nezbavíš. Pš, prosím tě, mlč. Buď rád, že jsem tady. Jedno mě za to možná budeš děkovat. No, to ti moc děkuju už teď. Kolik jich je? Čeho? No, myslím, jestli má jenom otce a matku, nebo jestli má babičky, dědečky, tetičky. Já nevím. No, jak to, že to nevíš? Na co tady teda seš? Prostě nevím, no. Z kolika on je dětí? Kdo? No, její otec. Já nevím.
A matka? Prosím tě, nerozčuluj mě. Proč tě to zajímá? Protože je to pro nás životně důležitý. Víš, kolik má taková Horová ve škole příbuzných? Kdo? Horová? Prosím tě. Nevím, ani mě to nezajímá. No, to je ti podobný. 37, víš, co to je? No, tak to vidíš. A hrajou aspoň kanastu. Víš, jo, nevím, no snad jo. Starosti. Nemůžeš na mě být trochu slušnější. Jestli se za mě stydíš, tak to řekni a já můžu jít. Ale co bych se za tebe styděl, nestydím se, sedni si. Já vím, že ti asi lezu na nervy, ale chápe, já mám o tebe starost. Vždyť ty seš jediný člověk, který ho mám, tak se o tebe musím starat. Alenko, já tě mám rád. Jenomže pochopíš, že... Jenomže... Ty ještě něco nevíš. Kateřinina maminka si myslí, že seš můj táta. Cože si myslí? No, že seš můj táta. Prosím tě, jak na to přišla? No, já jsem mi řekla, že seš něco jako můj otec. Jo, ty si to... Co jsi to říkala, prosím tebe? Ale já jsem to jen tak plácla a ona se toho hnedka chytla. A když jsem pak viděla, jak se začala kroutit, tak se mi přitom nechala. A ona se kroutila? A co říkala? No, nic moc, ale bylo vidět, že jí to zrovna moc nevoní. A taky se pěkně vyděsila. Vole, no co říkala ten táta? Abych šla spát. Já bych tě někdy vážně... Nebuď takhle. No tak se seber, abych spát, no. Jsi mě pěkně zavařila. Musím ráno nějak vysvětlit, no. Ale ne, počkej. Ty to nechápeš. Já jsem kdysi ráno někde četla, že se lidi nejlíp poznají v mezních situacích. Rozumíš? Že se potom ukážou takový, jaký doopravdy jsou? No, cítíš tu šanci? Kolikrát v noci jsem si představovala, jaký to bude. Až si Kačenka přivede domů kluka. Až tady budeme poprvé všichni pod jednou střechou. Taky jsem si to maloval. Debak. Jak jsem viděla ty jeho fousky, hned mi byl jasný. Miláčku, něco si spolu začnem, chceš-li? Taran, taran. Ano? Kuku, ahoj. Dobré jutro. Snídaně už je na stole. Jo, už běžím. Maminka říkala, že pro nás má nějaký překvapení. O tom nepochybuju. No Zbyňku, proč jsi se oholil? To abych taky pro maminku měl nějaký překvapení. Že hezké oši srdce lámu, buď mou dámou. Až budeme všichni snídat, já pro ní dojdu. No, to jsem teda zvědavý. Jí to dej sem. Fakt jí na to naletěla, že je to tvoje dcera? No, vypadá to, že jo. Tak já jí to vymlouvat nebudu. Taky proč? Ale Zbyňku. Kateřino, já tě varuju, nezačínej si s Alenou nic. Ty nevíš, čeho ona je schopná. To překvapení. Já bych dostala na nový šaty. No. Na dlouhý. Do tanečních. Ahoj, Bando.
No dobrý jitro. Dobrý jitro. Ahoj. Prosím tebe, co tady děláš? No, kdo ti to dovolil? Nekřičte na ní, pane Kučera, prostě jí bez vás bylo doma smutno. No, tak to vidíš. Máš vůbec úkoly? To víš, že mám. I z matiky. Akorát mě to musíš překontrolovat. Já ti to zkontrol... No tak si sedni. Máš přece hlad, ne? Teda mám. Tady člověku se sakramensky vyhládne. Jak to vyhládne? Tady. Kdy jsi přijela? Vezmi si. Děkuju. Vy jste z Moravy? Já ne. Proč? To jsou přece moravský kláče, ne? No. Jak jsi to poznala? Je tam klevenda. Tak, Baldo. Jak to bude s tou svatbou? Ano, prosím tě, ovládej se. Zbyňku, prosím tě, nech toho. A jaký pak nech toho? No tak přestaň. Co máš? Ukáž. Co zase brzneš? No. Ukáž se. Tak, maminko. Nevěsta bude, doufám, v bílým, že jo? No, víte, my máme ještě doma po mamince takový ten... na hlavu. Dáme si potom kanastu? Prosím tě, schovej to. Promiň. Kam jdeš, Káčo? Buď tak, no, chovej se slušně, máš ještě na talíři, tak si... Ale jen ji nech, jen si ber, když ti chutná. Ale Pepo, víš, tu je lepší šatit, než živit, to je... Na, tady máš. Děkuju, pane Bříza. Všimla jsi se, jak má hezký cibulák? Ne. To je Henrietta. Doufám, že to moc často nepoužíváte. Co? Jo, kde pan? To by taky byla škoda. Tebe to taky padá, jak Němci do krytu. Ovládej se trochu. Já si dokážu vážit lidský práce, víš? Jak to myslíš? Tím, že ty koláče s ním dokážu, že jsou kvalitní. Kdyby to bylo v obráceně, tak bych si to ani nevšimla. Hlava. Maminko, já jsem ti říkala, že Zbyněk má malou sestru. Malou? Já to se nepamatuju. Jen se přiznej, že se ti nechtělo ven s tím, že jsi se v Praze nastěhovala k rozvedenému chlapovi s velkou holkou. Ty jsi se zbláznila. Tak proč jsi teda tutlala, že nebydlíš na koleji? Ano, tutlala, no. Mami, copak ty jsi se vždycky ke všemu přiznala? Kačko. Doufám, že nejsi v tom. Ne. Víš to jistě? No vím to. Tak proč jsi nám teda neřekla, že má dceru? Maminko, kolikrát ti mám opakovat, že to není jeho dcera, ale sestra? Makovice, zabedněná, tak kde má teda rodiče, kde má matku, kdo ji přived na svět? Nemá ani otce, ani matku. Zabili se jim v autě. V
Bože můj, ty jsi tel. Tak na tohle to si mu teda skočila. Tačenko, zamilovat se můžeš, na to máš právo, ale to ještě neznamená, že se nemusíš dívat kolem sebe. Co vlastně chceš? Byť ty jsi moje jediný dítě, nemůžu tě v tom nechat lítat. Já v ničem nelítám. Ukázal ti někdy občanku? Ne! Tak proč se mu teda do ní nepodíváš, co tam děláš celý dny? Prosím tě, co si to o mě myslíš, že se někomu snad hrabu po kapsách, nebo co, jestli to děláš ty, tak... Štek! Já to nemyslím zle. Takovej kapsák náhodou najdeš věcí, je? Že se nestydíš, mami. Za co já bych se měla stydět, prosím tě? Náhodou, když já jsem si brala tvýho tátu, tak jsem moc dobře věděla, že je volný a že na žádný dítě platit nemusí. Zbyněk na někoho, pšš! Zbyněk na někoho, platí, nebo co? Ty jsi snad padla na hlavu. Co pak to nechápeš? Ty budeš celý život hrát druhý housle. Ty budeš šetřit. Přijde Alenka, že chce kožíšek, nebo já nevím co. Tatíček poběží koupit kožíšek a ty budeš chodit k huberťáku. S tebou se vůbec nedá mluvit. Ale dá. Dá, Kačenko, dá. Kdyby schodila s Bedříškem. Já vím, ano, s Bedříškem Balábem budu naproti, maminko. Tak toho si klidně vem, nech si ho vycpat a postav si ho do vitríny jako Méďu Béďu. Kacina, když říkám, že je to jeho sestra, tak je to jeho sestra. Dobře. Dobře. To se uvidí. Mami. Mohli bychom si promluvit bez ní. Proč? Protože bude lepší, když to dítě všechno neuslyší. Ale já nemám před ní co tajit. Prosím. Chtěla bych se vás na něco zeptat. Prosím. Pane Kučera. Alenka je vaše dcera. Vám by to vadilo? Spíš by mě zajímalo, proč jste Kateřině tvrdil, že je to vaše sestra. Tvrdil, to jsem netvrdil. Ne, pravda je, že jsem jí to řekl a Kateřině to nevadilo. Nebo snad jeho káčo? Mami, Alenka mi přece ukazovala to album. Ukažte občanku. Občanka, to je snad to poslední, ne? Já ji stejně nemám. Tedy, milej zlatý pane Kučera, já nenechám svýmu jedinému dítěti zkazit život. Brzdí, maminko. A co mám brzdit, prosím tě, když by se měl stydět? Takový mladý a takovou starou dceru? Aspoň bude mladý dědeček. Lidi, tak už toho nechte. Spinku, řekni pravdu. Podívejte se, paní Řízová. Co když to je opravdu můj brácha? Včera si říkala, že je to tvůj otec. Říkala. Říkala jsem něco jako táta, něco jako brácha. Tak v těchto věcech se legrace nedělá, děvinko. Ale já si přece nedělám legraci. Teď je to stejně jedno, co jsem. Jestli sestra nebo dcera. Zůstanu u Zbyňka, dokud se nevdám, tak co? A kde máš teda rodiče? Zabili se nám v autě. Takže to všechno, o čem jsme včera mluvili, byl vtip? Ne, to ne. Spíš nedorozumění. Tak proč si nás v tom nechala? Podívejte se, vždyť já nikoho nemám. Akorát Zbyňka. A Zbyněk mě má rád. No a já ho mám taky ráda. I Kateřinu. Já vím, že je to blbý, ale...
Jestli si Zbyněk veme Kateřinu, budete naši jediný příbuzný. Tak jsem chtěla vědět, jaký jste, no. No, na co jsi přišla? No, že by vám tady Alenka vadila. Takže... Takže jdem. Tati. Tak už dost. Ale fakt. Dohodli jsme se přece, že... Je tu někdo? Jo. Jo, pane Škrabánek, tady jsme. Tady, pardon, pojďte dál. Promiňte, nevěděl jsem. Já už jedu. Ano, vy jste mi přinesl ten klíč, vidíte. Když budete tak hodný, mám to na 3 neděle. Jistě. Adresu znáte do Mariánek. Buďte úplně klidný, pane Škrabánek, všecko udělám. Já kytky zaleju, slepicím nasypu vajíčka, seberu, všechno, ano. Tak já už jdu, už pádím. Šťastnou cestu. Naschledanou. Včera jsem viděl Kačenku v hospodě. Moc jí to slušelo. Ty jsi byla včera v hospodě? Asi jsem řekl něco, co jsem... Všecko je v pořádku, všecko v pořádku. Vypila jenom 2 piva. Jsem moc rád, že jste to dali s Bedřichem od naproti dohromady zase. No, dobře, dobře. Tak kytky, slepice, vajíčka. Hlavně ty vajíčka, jestli jsem řekl něco, co jsem neměl, tak... Jen si hezky užijte, ty lázně. Potřebujete je. Tak podívej se. Podívejte se, jestli si myslíte, že ze mě budete dělat většího pitomce, než jsem, tak to teda ne. Nejdřív se tváříte, že vám tady Alenka vadí a potom najednou zjistím, že to chcete dát dohromady s tím Bedřichem od naproti. Ne, pane Kučera, ne. Podívej se, Kačenko. Včera ti ten frajer říkal, že vám to furt je prýma, tak se ho drž, víš, a ze mě si srandu nedělej. Zbyňku, myslí hlavou. A svatební oznámení mě neposílej, spíš jemu kup ještě jeden řetěz, takovej vůl ho potřebuje. No, maminko, srovnala si to, jak vítr pastoušku. Máš Kateřinu klíče od toho pražského bytu? Jo. Sjedu tam s tebou, zbalíš si věci a odstěhuješ se na koli. Ale nemáš dojem, že jsme to trochu přepískli? Ale no, neprovokuj, prosím tě. Jestli si chceš povídat, tak si povídej, ale o něčem jiným. Na tam jde za půl hodiny, viď? No? Tak se tam vrát. Teď máš Kateřinu rád a její rodiče přeci taky nejsou tak zlí. Kateřina, ať si nechá toho svýho Méďu, Béďu. Ale no tak, je slušně. Já jsem řekl, že tě vychovám, tak tě taky vychovám, rozumíš? A dokdy mě chceš vychovávat? Až do smrti nebo co, já nevím. Nekejvej tou hlavou. Já uvažuju, víš. Uvažuju, jestli se mám nechat vychovávat od takového trotla, jako seš ty. Kde je u tebe trotl? Co pak si nepochopil, že to má ten Škrabánek úplně vylízaný? Tak moment. Chceš tady zůstat, anebo se chceš vrátit na kole? To první, co? Pepo. Tak tady zůstaneš. Co jsi to říkal? Slyšela jsem tě dobře? Ano, slyšela jsi dobře, maminko. Kateřina tady může zůstat, jestli chce. No to přece nemyslíš vážně, Pepo. Myslím, Heleno. Myslím to úplně vážně. A co ta holka? Je to jeho sestra. Je to její táta a hledá pro ní matku. Kolik si myslíš, že jí může být let? Hledá tě jí kolik chce, Pepo, na tom přece nezáleží. Ty holky jsou dneska tak vyspělý, že se tom nevyznáš. To není podstatný. Víš, co ti řeknu? Jestli je to jeho dcera a vychoval ji od malička, tak je to u mě stejně frajer. A jestli je to jeho sestra, jakože je, a vychoval ji po smrti rodičů, tak je to u mě taky frajer, protože já...
Já bych to asi nedokázal. Na to jsem já moc velký slav. A jestli si chce Zbyněk Kateřinu vzít, tak já budu jen rád. Ty jsi mě zamkla? To jsi u nás zapomněla. No pojď, Michat. Cítím, že mi bude dneska padat list. Tak si přines židli, ne? Tak jak vás mám napsat? B jako Bříza nebo D jako Dědeček? Napřed musí doštudovat. P. No jako Pepa.